Já jdu po něm. To už je ještě strašně dala. Počkej, já ho zabijím. Jdi po něm. Čau, já jsem Švidejka a dneska tady máme další díl z našich lovců démonů, akorát teda Simon je tamhle v džuzně za mnou. Simon už tady začal momentálně prokopávat, ježišmarja, co se tady sakra děje. Simon tady začal konečně tady dělat takovýhle ten průchod mezi našima baráčkama, jak jsme říkali minule, že bychom si to mohli propojit. A jo, já jsem se zatím jenom koukal, no to je v pohodě. V pohodě, však jako tak to asi bude po celou dobu této série. Ne, tak samozřejmě sranda, že jo, pohodka, že jo. Ne, ale nicméně lidi, dneska budeme dělat nějaký ty questy asi na začátek, protože jsme se tak koukali, mám tady ten questbook. Máme tady nějaký questy na začátek, že máme třeba udělat právě nějaký ten workshop, protože vůbec totálně nevím, k čemu ten workshop je, ale získáme za to jeden gold coin každý. Takže v podstatě získáme za to možnost, že si můžeme koupit tady nějakou věc z tohohle shopu. Uvidíme, co z toho získáme, jsem celkově zvědavej. A jo. Já jsem sa už dal do kraftenia, buď pohodě, počkej. Možná ty už děláš workshop, jo? Já už jsem na to připravený. Aha, dobrý, tak já jsem myslel, že budeme schánět věci na to. To sa ti bojí, já jsem na všetko připravený. Tu pri tom kopaní tohto tu baráčiku, čo jsme si spojili, tak tu toho najdeš veľa. No tak dobré. Tak jak chceš, Simone, bohužel. Já ti to nemůžu nic říkat, no. Tak, nesměš. Nesmím, přesně tak. No nicméně potom se určitě koukneme do nějakých různých dungeonů, který tady kolem sebe budeme určitě mít. Koukal jsem se, že máme i zároveň v tomto modpacku mapu, když dáme Jčko, tak máme takovouhle mapu, která se může přehodit do tmy, může se přehodit i nějaký topografie. Máme tady dokonce i, jakoby, i caveky, můžeme se na ně kouknout, což je celkem pohoda, abych se přiznal, protože je to takový usnadnění, máme tady samozřejmě i waypointy, což máme tady třeba ten červený. Koukal jsem se, že tady přímo, koukejte se sem, tady máme nějaký asi možná dungeon nebo nějaký baráček, možná bychom se tam mohli kouknout. Pak já jsem šel tady kousek dolů a tady máme nějakou další věžičku a baráček, možná bychom se tam mohli kouknout, třeba by se tam něco tajného nebo tajemného našli, uvidíme ještě, jak to dopadne. No a máme se rozhodně určitě dneska na to těšit, jakože dneska to bude určitě nějaký napínavý, protože budeme objevovat tady ten svět. Budeme splňovat nějaký ty advancementy, questy, všechno možné, co se nám přihodí pod ruku. A no, dáme se asi do toho, lidi, že pokud se vám bude veliko líbit. Hlavně počkaj, hlavně bude prvý boj. Ano. Budeme mať no, neboj se, všetko dneska dopadne přesně tak, jak má. Dobře, tak jo. Pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby bylo třeba řekneme 1000 lajků jako minule. Bylo by to vážně super a hrozně si vážíme té vaší podpory, co byla minulého videjka, protože to bylo fakt, jako fakt epický. Jako musím říct, že se mi to hodně líbilo, jak jste hned do pár hodin, ani ne, do 2 hodin, možná i do 1 hodiny tam bylo tyjo, snad přes 300 lajků, což bylo peckový, hej. Tak jo. Pěkně, mám tak dále. OK. Wow, ten workshop, jo. Áno, už som to vyrobil, konečne vykopnul si ako splňu úlohu, už mám gold coin. Čo tu robí ten slon pre boha, že žiadny slon tu není? Ja taky neviem, no, ale počkej, a k čemu to je teda? Čakaj, počkaj, zistíme. Neviem. Nevíš vůbec taky, já jako taky osobně teda vůbec jako nevím, k čemu to je, ale no zjistíme to snad časem, jako uvidíme, jak to dopadne. Koukám, že tím, že jsme teda udělali ten workshop, tak se nám odemkly další questy, jakože One Way of Recycling, což teda bude asi nějaký recyklátor, nevím. Fakt jako nevím, pak si máme teda udělat backpack, ten bychom možná mohli udělat, aby jsme měli prostor pro víc věcí. No backpack, pozri se teda, jak se vyrába backpack, já jdem zkusím vyrobit tu foundry, můžeme aspoň to rozdělit takto tuto úlohu. OK, dobré, tak já udělám teda backpack a pak tady ještě koukám, že máme New Way of Storage, tady máme dokonce nějaký, wow, asi nějaký nový čestky, nebo co to je, já nevím. Docela dost věcí z toho máme udělat, pak ještě nějaký chest transporter. What? A získáme za to Mimic Orb. Sakra. Mimic Orb, tak to chceme. Počkej, tak to ním urobí hned. Ne, sakra, ne. Počkej, to nedopadne dobře. Simone, ano. Když uděláme backpack, můžeme mít airshipy už. Lidi, airship, jo, budeme mít nějaký ty vzducholodě, bude to hodně zajímavý. Na začátek mít vzducholoď, bože. No, dobré. Tak jo, a k čemu je teda ten workshop? Já se na něj kouknu. Add a crafting table, chest or furnace in the upgrade page to Vendali, get started. Máme transporter. Už zas? No už? Už. Ježiši Kriste, ok, no tak počkej, ale splním teda, no. Claim, nice. A bože, že mám Mimic Orb a zároveň se mi odemknul I am Iron Fishing Road. WTF. Počkej, jak to bylo? Pravé či hlavy musím dát? Random Mimic, pravé. Takže tuto, pojď sem. Počkej. Na, tady máš ten transportér. Vezmu si meč, jsem připraven, pojď. No, zkus ho, pojď. A daj, či já jdem první, či ty? Jo, sorry, no tak jo, počkej. Už jsem tam dal, počkej. Oh, ne, tam je další! Nice, bereme, tak toto byl výhodný obchod. A arrows to si určitě vezmeme. A pumpkin si že se taky už je hodí. Toto byl výhodný obchod. Tak, teď já dám tam teda always mimic mob, random mimic effect. No, pravý, dobře. Počkej, sorry, já mám ten shield. Ne, to nejde? Možná to už nejde na tu, na kterou jsi už použil. Hej, to asi nepůjde na tu, kterou jsi už použil. Možná, že... Ne! Počkej, já dal já dal teďko levej. Ajajaj, tak máme s toho mimik. Jo. No jasné. Tak grip. Ne. Máme to zpět. Tak počkej, zkusíme to znova. Ajajaj. Je! To si dal levým či pravým? Pravým. Výborně, ale máme ještě poslední. Tak pojď. Skeleton Warrior, to... OK, ne, já mám další. Ne, nemám to v pohodě. OK. Díky bohu za to. Díky, nešťastný, mám, bereme, pokračujeme ďalej. Dobré, máme to. Tak, já se dopadl, která udělá ten backpack. To bylo fajn, lebo já už mám další úlohu. Ten Iron Backpack to byl, pojď si jste Iron Backpack nebo Basic. Počkej, pozbějem tím, back... Aha, tak počkej, to je dost podobné. Ne, jakoby v tom vidím, backpack je Iron. Takže to musím udělat na 100% z Basicu, určitě, já si myslím. Musíš rovně pro Basic. Takže Basic, ten proto potřebujeme kůži a... To nemáme, čiže můžeme rovno pokračovat. A čestky potom, no takže jo, kůži, to musíme sehnat na 100% z nějakého zvířete. A nemáme kolem sebe někoho? No, toto krávy tu nevím, či jsou, ale počkej. Krávy vím, že když půjdeme potom dál, takže tam byly. Tada. Ježišmarja. Dobře, tak jo, no. Můžeš to rovnou položit, netuším, na co to je. OK, to completnu, claim a 2 gold coiny, nice. OK, zkusíme to. A jdeme si ulaštit tvoju úlohu, dobré? Daj mi sekundičku. Kouknu se na to, Foundry. Rizal materiál. Vůbec totálně nevím, k čemu to je, počkej, tak tam dáme třeba například sand. Sand tam dávat nemůžeme, dobře. Vendali, ty máš stringy, že? Jo, 28, 24. Hop. Na. Tak, uvalo se, počkej, hoď mi jich znova. Výborně, Vendali. Na, vem si je, prosím tě, na. Super, děkuji. Ale já myslím, co se můžeme dávat. Páči, zavar si toto. Ježišmarja, Sajmone. Uděláš to IP všechno, to je hrozný. To máme Basic Backpack. Ale počkej, schválně, dal jsem tam tohle. Uvidíme, co se stane. OK. Počkej, co to je? Aha. On se z toho udělal nějaký residual. Ty tam vypaluješ Iron v podstatě a potom teraz za toto. Když tam dáš 4, tak si ti možná udělí Iron, jako normálně. Je to možný, že se nám udělá z toho normálně Iron Ingot? Myslím si, že to také bude. Zajímavý, proč ne? OK, I am Iron Fishing Rod. No ale aspoň si to a podívej, máme tuto caseu. No jo, Basic Case, krása, nice. A pojď, otvor to, pojď, len do toho. Dobré, no tak jdeme to otevřít. Co máš? Nice. Dreadful Hatchet. OK. Co to je? Savage Tak to si robíš, prdel. Ne. Kému nie, nechoď po mně. Kámo, vážně? Ty jsi tady celý zničil. No, nie, a to ta... Počkej, nechci mi pomnějš ten pes. Já si ho potřebuji jako... Počkej, já se s ním potřebuji skamarádit. Já jsem ho posadil. No ale kámo, já jsem dostal nějaký úplně šílený sword, který má Levitating, Leeching a Berserkera. Random Loot mod, OK. Quality broken, bohužel, ale nevadí. Attack damage 7. Proč ne? A toto je strašná sranda. To je jenom, že jedno zničíš a to vybouchne, jo. Tomu ver. Bože můj. Tak to nevím, no. Je dobré v mojich rukách, alebo zlé. Já myslím, že v tvých rukách je to celkem zlé. Simon jde za tebou. No, pejsanek? No, já jsem ho se posadil radši. A nejde. Já posadil. Proč je na mě zlý? Pozri, nejde. Už ne, už to v pohodě. Už je kémoš. A já mu dám ještě koz za to, pojď. Už je to kémoš. A nechce, nechce. Hej, dobře, hele, pojďme se vyspat. Jo. A půjdeme asi teda tím pádem na nějakou tu vycházku. No, půjdeme se společně prejít, pozrieme si okolí. Přesně tak. A koukneme se když tak na nějaký dungeon. Já vím, že jsem koukal, tam bychom měli nějakou random čestku. To potom vám teď ukážem. A vím, že z té čestky většinou bývají superové věci. Jejda, hele, další spideři. To vezmem. Ty myslíš ten pressure plate? Jo. Jo, to tam bývají fakt dobré věci. Teda, ono je to jakože random, ale myslím, že tam na nás skrývá něco fakt zajímavé. A mohli bychom... Určitě na 100% to bude dobrý. Mohli bychom nájsť niečo pre Wizarda, pretože ja k tomu, aby som ho vôbec dávať tie spely a neviem čo všetko, tak potrebujeme nájsť takú srandu, vyrobiť takú jednu srandu, taký workbench. A to si ešte chvíľu počkáme. Asi tak, no určite kúkam, že som tady zabil prase a mám z toho telou, akáci, toto nepotřebujem vôbec. Nechci mi žúriť, to asi nejsť toho prasaťa. Ne, to neviem, že som si vyhodil nějaký věci, co vůbec nepotřebuju. Dobrý, hele, půjdeme tady tudy. Pokud najdeme teda nějaký ty krávy, tak je určitě zabijí, protože potřebujeme teda nějakou tu kůži na to, aby jsme si vytvořili ty backpacky. Ty budou určitě super, až je budeme mít popravdě. No, že si našel ten pressure plate? Já vezmu ještě ty coiny, ještě dál to. Ještě dál, fůj, tak ty jsi ještě pěkně daleko na to, že to, co jsme potřebovali, jsme mali hned před domem. No, tak právě no, nevadí. Ale koukej, teď kousek už tady na této kamenné cestě to bude. Tam koukám, že je nějaká kráva. O, krávy. A tady máme takovýhle pressure plate v podstatě. Už jsme to tady koukali na to minule. Nebo nekoukali úplně konkrétně, ale tady v tomto většinou jsou schované nějaký superové věci. Wow, Battle Axe. Duct tape, berem. Glided Boots. Ukaž to tady vás, mám to zajímavé, jak to vyzerá. Chceš ten Battle Axe? Když ono to má 8 attack damage, už já si to zkusím. To je lepší, teda co já mám. Oooo, kámo. No, toto má 6 attack damage, ale je to celkom pomalé, pozri. Máš nějaký rapír, ne? Něco také, to vyzerá tak. Iron Cutlass, no, to je nějaký rapír. Jako jak chceš, musím hodně. Toto jsem dobral, můžeme pokračovat. Já zkusím, Aha. Jo, mám kůži, ale kámo, koukej se, hele. Kráva. Aha. OK. Na jeden hit, kámo, tak teďko jsem jako jak moc OP, tak to je hodně dobrý. Tak to, co já mám na tady, tak ty máš na jeden, hej? Pohodě, celkom. No, to je jako fakt pohodka, kámo. 1, 2, 3. OK, některé tu nehejme. Jako je tu dost, jo, ale... určitě, ale já už mám teď momentálně 14 ledrů. Jo, takže... Co je tu před nami? Já ještě zabiju pár krav, aby jsme si to měli docela dost tý kůže a pohoda. Tak, co máš? Pozri se, co je tamto. Jako připadám si jak SpongeBobovi, ale... WTF? Tam je Gustav, zase, napravo. Nalavo těž. Totem? A jo? A villageru toho, máme šamana, pozdraj. Jo, to já znám, to je v pohodě, to jsou takový totímky, takový, ne to, hele. Počkej, tento typek, ale to nedělá. Co ten villager tady dělá, co říká? Počkej, pozorám, co předává a... OK, pridáva celkom zajímavé věci, pozri se ďalej. Já se podívám, za Buffalo High, ty budou teda buffalové určitě. To ďalej, ten začátek to vůbec není zajímavé. Jo, tady je ta flatna, tu já znám, tu si koupit už můžu, jestli chceš. Chceš koupit flatnu? Myslím začátek k ničomu teraz. OK, potom tady teda Pans Flute, tu taky znám. V podstatě je tady takový mod, který se jmenuje nějaký totemik nebo co takový, to jmenuje, nevím. A v podstatě ty díky tomu totemu můžeš mít, třeba můžeš si spavnout různý zvířata nebo různý jiný věci dělat a můžeš třeba, nevím, mít u toho totemu automaticky vždycky třeba větší speed nebo něco takhle, jo. To je docela zajímavý, jako abych se přiznal, no. No, ale a co je tady to? No, já jsem išel ďalej a... Vyzerá, že to je iba něco náhodné. Máme tady vosy, koukám. No ale ještě je dobré na půšti. Půště jsou tu také, to úplně to vyzerá, jak kdyby tu nič nebylo, je to jak flat svět úplně. Počkej, to jsou chameleoni! Je to lizard. Ne, to je lizard, to je chameleon. Kámo? Ty dáváš všechno na ranu, hej? Pojď sem. Ne, počkej, já ti chci ukázat něco. Já když někoho zabiju, tak on začne lítat. Koukej, nebo když někoho hitnu. Co to udělalo? On mi sebral Iron, hajzl! Tady další mi sebral Iron, cože? Tak pojďme dělej o těchto. Zap to, kámo, mi berou Irony. Počkej, když ti sebere meč. A pojď tebe zrazu. Kámo, co to je? Pojď sem, to se na něco generuje. Oh, jo, tamhle koukám, že je nějaká zase ta kostra. No počkej, kostra nie je. Aha. Ajajaj, mám pocit, že venka vidíme. To není moc jako dobrý. A hen to vyzerá jako... What the... Cože? Co to sakra je za věže dvě? No, najprv má trápí táto věže. Je, počkej, tamhle lizard s goldem. Ježmár, super sekl, jak to rendruje. Ej, to teda zase budeme chvíli trpět. A ta moje druhá taká věž. Dobře no, tak jdeme tady k té tvý věžičce. Tamhle druhá, no, já mám taky pocit, že v této věži bude kuzelník. Jdeme to zkusit, já tady zavřu za mnou. Je tu. A co dělá? On predává spely a predává potom voleké tě vántky a hlavně tu má tento Arkane Workbench. A ten si může vzít domů? A ten si musíme zobrat domů. No tak se ober. Shit. Můžu po tobě, co? Aha. Hajzel, pojď sem. Jako, ale mě to je luk. Já nič nevidím. Je po něm. Já nič nevidím. Ty jsi v bublině! To ne, kámo, ty jsi byl v bublině úplně to. Prasklo to tam. Ale mě to je celkom ľúto, lebo toto bol celkom dobrý týpek, jako, lebo bych mohl som vás z něho pár vecí, ale vadí. Ale prosím tě, teď jich bude ještě. Vzděl se. OK, tak já jdu radši ven. A když tady přede mnou, tady na mě čeká ten lizard. Homej, já jsem sebral Iron hajzl. Pojď sem. Dobrý. No, to jsou hrozný zloději, ty kráso. Ale mám pocit, že teraz to bude zajímavé. To bude na 100% hodně zajímavý tečko. Možno to bude iba niečo podobné. Aha, Vendali, naľavo je tempo. Ale nie je klasický tempo. Kde? Tam vľavo v diaľke, tak sa pozerám teraz. A proč klasický není? Uvidíš. Začínám bát, sakra. Máš nějaký bloky, aby jsme se dostali nahoru? Mám ich fakt, že minimum, ale počkaj, budeš to pod mňou toto podkupávať. Daj mi sekundu. Okay, už tam, já tam v podstatě budem, to mi malo vystačí akurát. Dobre, tak já se portnu na to. Počkej. Znič to. Peren, spavender, nevím na čo to bolo, pokračujem ďalej. Počkej, tak já tu robím voľaké miesto. Portni sa na mňa. OK. Čus. Pám. No a ideme hore. Tu ten zvuk. Jo no. Dobře, mám tam glowstone, počkej, já se můžu vyhoupnout nahoru. No choď, tak já se portím na těla potom. OK, já se musím ještě ne. OK, já jsem tak. Dobře. Dobře, proč by tu byl spawner, mi povedz. Tamhle nahoře něco je, vidíš to? Není to iba dispenser? No to zjistíme. Tam to je podblok, to asi nevyskočíš. No sakra. Jsme venku. Můžeme ještě vejš? Jdem tam už, já už běžím hore. OK. Fuck. Když koukám, že z tohohle získáte, z toho... zhasnu ten oheň. Z těch... Glass Shadow, co to je? Jsem zjistil, že Glass Shadow dej z tohohle. Ježišma, jak se to jmenuje? Z toho glasu, no, normálního. OK, tu... Co tam máš? Zatím nič. To mi nehovorí, že tu nič není, tu ničemu musí být. Musí tady být něco. To jako iba tak na random sem hodili, jej. Počkáru tady dolů, jo? Kus. No, tu hore fakt nič není. Počkej, já se schválně kouknu tady, to neříkej mi, že tady fakt nic není. Možno, že v noci se s tím něco může stať. Jo, je tady dropper a v tom je Potion of Strange a 6 těch far chargeů. No, tak aspoň něco. Tak bereme. Strangeku berem, pohoda. Yeah. A mali bychom jít podle mě, pojď sem. Já si myslím, že toto tu. Oh shit. Ale žijem. Jo, pohoda. Počkej, akorát ja si najím ničeho, protože mám docela dosť málo ako HP teďko, no. Bude teraz podľa mňa veľmi zajímavé. Lidi, no počkej, všimni, kde si. Teď už to není slyšet, škoda, ale je, něco ti sebrala, prosím ti, víš o tom? Iron, vidím. Ty hajzel. Dobrý, mám to. Jo, mám ti sebral jenom flint, tak v pohodě. No prostě, že bych se vám chtěl říct, že když jste hodně hitnutý, tak najednou slyšíte vaše srdce být, což je prostě pecka. A vidíš, že už je jiné na tom? No, že to je černý. Výborně, to je hned pro vás změna. A ještě něco víc tady bude? Ano, dávaj si pozor, keď půjdeme dole, OK? OK. Aha! Počkej, na toto musíme ísť trošku rozumieť. Dobře, tak tam je teda jiná past, jo. Počkej, lenže fakt, že opatrne. Tak dobře, tak já půjdu z druhé strany. Tu je, vieš, že tuto je viacej typov týchto pastí. OK, sú tam lava buckety. No, pěkné, počkej, tak já to zničím. OK, pozri si za seba. Oh! Počkej, ten sword vypadá dobře. Bereme scrolly, bam. Ty vem, magic tether. Wow, dobře, tady máme teda další čestku. Simone, tady jsme neměli chodit. Počkej. Tady toho je. Je tam toho dost? Nice. No, nějaký fin sword, ten beru taky. To si ti možná bude hodit potom. Počkej to. A máš tady spoustu toumů. A infinite fire. A jo. A máš tady 2 scrolly, nice spellbooky, tady máme teda skeleton hlavu a to všechno. Máš nějaký leather, že bychom ho mohli dát aspoň k tebe? Leather mám, 18. Tak jsem tam ještě hodil další 3. OK, nice. Aspoň ještě šupujem. A k čemu je, prosím tě, Chelicerae? Netuším, je to spider drop asi. Ale... K ničemu, nevím. Ale počkaj, schválíme. Pozrieme, čo sa tu vyrába. Voľaký fragment, voľaká stavka. Tak to ber. Ouu. To sa... OK, tu je Kraken Shell Fragment. Potom sa z toho... Kraken? To je za zvuk. To nevypadá moc ako dobře, že tady budem ešte Krakeny, ty krásu, nebo ja neviem. Ty si počul ten zvuk? Ne? Ja si počul fakt nechutný zvuk. Fakt, že nechutný. Co si počul? Ježiš, to už nechcem ani počuť znova. OK. No, to byl môj hlas. Dobře, tak já jdu nahoru, jo. Počkej, tu to nepokračuje? Já myslím, že asi ne. No jsou právě dungeony, které pokračují, tak. No dobře, tak se koukni ty jedním směrem, já tam tím druhým, jo. OK. A nevypadá to, že by tady něco bylo. Co to nie je? Ještě máš mi tu potřeť? Nic. Nic vůbec? OK. Hele, já jdu nahoru. No ale minimálně dost zajímavé věci bych som povedal. Jo, to určitě. Ale počuji tu skeleton, ale nevím, či to nie je hore náhodou. Jo! No je. Je tam? Simon, pojď. Já nemám jako jít hore. Dohaj, zlotěj, pojď! Super. Tak díky, Simon. Ale já jsem za to vůbec nemohl. Pojď se partnout, pojď sem, víš. Já jsem najprduval, hej. Monster Hunter mám. Nějaký achievement. Počkej, já běžím hore. Běž, jenom kouknu se, jestli mám nastavený, jo mám Mobrite. Teď skoro nic nevidím, ty kráso. Ajajaj, potem, jako rychle, dost skeletonů, ty kráso tam je. Je to, no. Oni jdu po sebe. Hop, sorry. Good, ještě jeden. Jo, tady je ten, tady je, pozor, tady je. Fauner? Jo, počkej mě. Já ho nemám jako vykopat. Tak to nič prostě. Co? Už. Je to. Jde. Nice. OK. Aha, počkej, čo to nepadlo? Nevím, čo padlo. Jo, to je nějaký loot zase. Rychle, tam je ještě další. To je další česta a počkej, hledám, kde je... Tady je česta, nějaký sword. Persio. Zhebni. Nice. A teď bude ještě někde nějaký určitě ten spawner. OK, já berem tyto fragmenty, kým můžem. Zober si ten sword kludně, volaky. Já si vezmu možná, no ten Cutlass nevezmu. Ten Imperial možná, ten možná takový k něčemu bude. A můžeš něco pobrať aspoň? Toto, ne, to už nepotřebujeme v podstatě. Tu si znič ten hrob? No, já ho... Ajajaj. No. Počkej, Vendali, ale ona je noc. Já vím, no. No a to není celkom bezpečné. Až tak? Mhm. Počkej, já si vezmu na sebe ty věci. Jsou tu modrý creeperové. To fakt? Mhm. No do háje, to nevypadá moc dobře, jako abych se přiznal, teda to bude pěkně na prd. Stringy dám do háje, co ještě můžu si vzít? O, ty máš štětok. To berem, počkej. Cookies. Jo, pozor. Ty hajzo. To je Support Creeper, počkej, nehej ho. Čo robí Support Creeper, on nám pomáhá? Já vůbec nevím právě. On nám podle mě pomáhá. Já si myslím, že on je s námi podle mě. Jako doufám v to, já nevím, ale teďka ho zabiju. Keď tak zjistíme. Backpack! Toolback! A tak toolback, OK. Můžu to otevřít. OK, získal jsem z něho nějaký věci. Nice. Získal jsem z něho lopatu. Nice. A fakt mě zajímá, co robí tam ten modrý. Počkej, já už jsem venku. Mám modrýho creepera, jo. Počkejte, jaký to je Arkane Rocket Creeper? Aha! What? Co to bylo? Tak to je hajzel. Kámo, prostě chův vyskočilo prostě a proti tobě. Čau! Pozri, tu je víc. What? To co je sakra? To se typ... O, co je? Co to je? Trek. Co to je? To je velký golem. To je Trollager! To je troll a zároveň villager. Zap to! Pojď potom, pojď. A do zubera celko. Ajaj. Je po něm. Nice. A emerald, nice. Výborně, obsidian to se asi hodí. Počkej, ty máš taky už jsem emerald nebo ne? Nemám. Zajímavý, já jsem měl předtím emerald. Já jsem ale nebral tvoje věci. A obsidiana nepotřebujeme tento. Možná mi ho ukradla nějaká ta... Nějaký ten parchan, co tady byl, prostě víš co. A tento čo má, prosím pěkně. Lizardové, co tam máš? The Hungry Husk a drží prostě tento misku, dej mi najíst. Dej mi tak, super. Dobré, ale zde to vypadá jako suprové, jako tyhle ty věci a podobně. Něco ti ukážem, pozri, pozem. Já jsem něco našel. No, co máš? Počkej, nic, ten creeper mě zaujal. A jo, TNT Creeper! To je festiv. Bajsa. TNTčko, chceš TNTčko? Nie, to jsou zase, to jsou domorodci, Vendali. No tak jdem po nich. Daj čo. Ty zvuky. Dobře. OK, počuji, ale to vyzrají, dobré? No právě, to jsem chtěl, jestli se jim to je podle mě vesnice právě těch... No, to je jejich vesnice. What the fuck? Tak to si robí, kde máš ten svůj, ten dobrý meč? Já ho mám, těma zabijím. Mám dvě rány skoro. Těch masek z toho? To je strašný. Kámo, ty masky tady. Budeme mať masku na všetko. Nice. Wow. To je hodně dobrá pecka jako. OK, pojďme do 2000, pojď. Počkej, já si vezmu masku, Mask of Fury a... Mask of Fear potom tady mám. To jde po mě back. Ještě já něco vyhodím, tohoto můžu vyhodit. Ajajaj, šaman. Šaman? Šaman. Pomoc. OK. Vendali, já mám strašilou. Já jdu po něm. Oni jdu po mně. Kámo, ten šaman tam, cože? Počkej, pojď za mnou, pojď směrem ke mně, pojď směrem ke mně, pojď. Čaržnutý creeper. Pojď směrem ke mně. Už tam běžím. To je česká. Radšej jdu po mně. Už jsou mrtví skoro. Ještě jeden, pojď sem. Já nemám to, já nemám hunger. Já mám tady, ani já. Dobrý. Dobře, jdeme na šamana. Počkej, pojď. To bylo těsné, já mám 3 HPčka. Dobře, já jsem musel taky najít, nemáš jaký jídlo? Nemám, nič nemám. Je to čistá, já jdem ty čisté. Jo, tady máme teda čistku, kdo se kouknou schválně. A kde byla? Tu někde byla. Tu, tady už vidím. Jako dobrý soundy, ty kráso. Dobrá. Pěkně. What? Toto vám vážně potěšilo. No, portni se. No, už tam jsem. Uvidíš, jak je tady obří děura. No, on byl čaržnutý, hajzel. No, pěkný. Tady akorát tak to má teda potěšilo těž. Počkej, nějaký jídlo? Nejde nějaký jídlo, prosím, cokoliv. Já mám tady jakrát rododo. Tak já se dám doda. Chudák dodo. Počkej, počkej, ještě nějaký zvuk. Potion Invisibility mám ještě potom. A jo, počkej, já mám Sherry Bomb. Nice. Oh, super, tak z toho se můžeš tak najít možná. To vlastně potřebuješ. Počkej, mi to nejde. A už to jde. A to spíš, aha, já si to bylo. To je Sherry Bomba. Hej, bohužel. Šaman. Jdeme na šamana. Ale nevím kde, já jim vidím, jak to tu padá. What? Kámo, co to je? No, on to tebe někde vysílá, nevím odkud. Tu je, tu je. Tu je jako... Já jdu po něm. Tu je ještě strašně vela. Počkej, já ho zabijím. Je po něm. OK, nice. Cože? Z něho vypadla ta helma. Co? Co máš? Kámo! Čum na mě! Okay. Podleď se. Já ty jsi tu. Kámo, co to je? Tak ty jsi to byl jaký king asi. No to byl prostě, no to byl vůdce a on je podle mě i spavnoval. Tam uver. Tak to je velká pecka. Ale mně se prostě nejvíc líbil ten boss battle s tím, že... Počkej, ty můžu jít dolů. Hele, to byl jako super boss battle s tím, že jako... On po nás ty light beamy dával víc a podobně. Tomu ver a on byl strašně opět. Len počkej kámo, za chvíli, wow. Také light beamy budem dávat, já. Kámo, pojď sem, po dolů. Kam? Počkej, čo je? No porti se. Nevím, kam dolů, tak portujem. Mask of Fear, dobře. Chceš, pojď sem, dávám si to. Spell scroll, ukáž? Já s tím ale nevím si nič robiť. Simone? Už tam bežím, ale něco musím zahodit, nevím. Tady jsou čestky? To jsme jakože pri volákom ich... Já vůbec nevím, co sakra tady je. Vendali, tu je litevce kniha. Já vím, já tam jdu právě k ní. Tady mám čestku. Mohlo by tam být ale jedlo, Foodback! Jo, a dva bready tady jsou. Našel jsem experiment 115. Jo, to znám, to je dobrá věc. Máme tu koláč, pojď sem. Počkej, já mám dva bready pity, tak já se je najím. Tak. A jeda. Sorry, což ty. Ježíši Maria, odšel. Já to zničím. Je to zničené. Nedali. Nevidím ani prd, počkej. Ničím to. Dobrý. Mám to znič. Kde seš? Tak toto bylo těsné. Dobré, mám tady čistku. A v ní je Golden Carrot, Bottle of Enchanting dvakrát, tak jestli to si vezmeme, pojď vezmu si. Počkej, koláč, a tu je spawner. Good. Počkej, já jsem viděl skeletona s obrovským mečem. Vážně? Hej. Tak pojď, já si to s ním vyřídím. Akorát počkej, abych tady možná měl dát nějaký ty torčky, protože já tady vůbec nic nevidím. Nevím, co je ta kniha, ale... Asi ani lidi nic neviděj. Toto já zničím. Mám to skeletona. Aha. Aha, tak to není možno, že to je velké spíra. Dobré. OK. Ale nemáme to z něj, to je škoda. Nevadí. To není zajímavé. Siphon? Čo je Siphon? Nevím. Velký enchant. Zkus si chválně zobrat, čo to je. Počkej, já vezmu cake. To vezmu. A kde máš Siphon? Tam je nějaký Siphon. Kde? No, tam ty druhé čistě byl Siphon. To je enchant book. Jo, takhle. No, tak to vůbec se neznám. No, nevadí. Lidi, já myslím, že pro dnešní video to krásně stačí, protože ty krásně koukám, že už mi tady... Točíme 34 minut, jo. A to jsme si to ani neuvědomili, jo, prostě. Hele, musím říct, že jenom za to, že jsme tady prostě objevili. Zaprvé, byli jsme v noci, objevili jsme spoustu nových creeperů, objevili jsme takovouhle šamanskou vesnici a že máme takovouhle šamanskou hlavu. Jinak ani nevím, co mi to dělá. 2 armor mi to dává, no. Tak, to je fajn. Jako, teď koukám, never breaks, equip, then right click with Barokao mask to spawn followers. Aha, Takže já musím asi nějakou masku ještě najít a můžeme si spavnovat nějaký prostě cápky, které mě budou následovat. Tak to spíš... to můžeme zvládat potom. To bude spíš asi pro tebe, Simone, potom tím pádem. Je to možné. Takže možná potom předám Simonovi a jo, bude to nice, ty kráso. Ježišmar, co to slyším, nějaký humus. No, radši asi jdem půjdem pryč. No, nicméně to bylo asi všechno z tohoto videa, doufám, že se video líbilo, pokud hodíte like. A my se uvidíme u dalšího videa někdy příště. Tak jo, čus. Čau, čau.